Ve své podstatě to všechno vzniklo náhodou, protože mi zavolal kamarád, který vstoupil do vedení klubu a řekl mi, budeme tady mít Tomáše Řepku a bojíme se, aby nám ho nesežrali ty média, tak potřebujeme někoho, kdo před ním postaví mediální zeď. Šel by si do toho, já jsem říkal, tak pomůžu rád, protože vím, že Tomáš teď má obrovskou chuť do práce a chce zkusit hlavně něco jiného ve fotbale. A má určitě, myslím si, srdce na pravém místě právě na tuhle práci. Myslím si, že u týmu bude hrozně platnej. A tak jsem si řekl, proč ne, pomůžeme, jak můžeme.